A natočil jsem tomu další let's play, protože to vánoční let's play, první adventní neděle, první adventní adventní let's play, a tentokrát je to let's play na hru Akinator. Budou to tyhle ty adventní neděle, tak budou vánočně laděný, takže tam budou různý vánoční hry, takže tady dáme svůj věk a ve vánočním Akinátorovi budu vyhledat tři vánoční postavy, nebo respektive i zvíře, jedno zvíře a dvě vánoční postavy. To zvíře bude Rudolf, to znamená ten sop z toho spřežení, takže je to dívka, není to dívka, nevím, jestli mu je více jak 40, nenosí boty, není spojený s Akinátorem, určitě ne, je to zvíře. Ne, není s Five Nights at Freddy's, není spojený s opicema, ale nechodí po dvou nohách, nevím, jestli mluví, asi ne. Bean of Corruption, ne, určitě ne. Ano, lítá, nemluví afrikánsky, nemá křídla, je hnědej, tak už to ví, není spojený s Rudolf. Hej, to si děláš srandu, kámo. Minutu 18 a hnedka, nebo minutu a hnedka uhod Rudolf the Red-Nosed Reindeer. OK, no tak jo, je to on, je to Rudolf teda. Dáme si play again. Dáme si, teď budeme hádat třeba takovýho Santu, ne, Ježíše. Ježíška. Takže je to dívka, není to holka. Je to reálná postava. Pokud vím, tak umřel ve 33 letech, takže ne. Není to sportovec, není to herec, není to zpěvák, není to youtuber, neznám mě, není živej, nebo počkat, nevím, ano, na tohle už se ptal, není to youtuber, nevím, jestli je mrtvej, tuším, že nenosí boty, není spojený s matikou, není to zvíře, nežije na Filipínách, není ze Super Maria, Duggers, nevím, co je Duggers, nechci to překládat teďkon, takže ne. Have hair, ano, má vlasy. Indian origin, ne. Nevím, co to je, ne. Je v Biblii, ne. Healer, možná. Hej, lidi, tak to je, tohle to je největší čurák na světě. Pardon, že mluvím tak slez prostě, ale prostě, že uhodne všechno hnedka na poprvý. A tohodle maníka teď co mu dám, pak ne, já jsem, bože můj, Ježišmarja. Proč jsem dal ne? Jesus Christ, jasně, play again. Santu Clause mu dáme, nebo Mikuláše, mohli bychom dát Mikuláše, takže... ano, je určitě přes 40, ano, je mrtvý, není to Ind, je to Evropán, tuším, že v Maje se narodil někde, killed humans, ne, není to legendární Pokémon, není z Titanů, není to vědec, is your character's wife, ty vole, co, jestli je jeho žena těhotná, ne, character English, ne, není to holka, není to politik, není to muzikant, není to writer, není to herec, Wicked Keeper, nevím, reality, ne, reality show, painter, ne, front of you, nikdo tady přede mnou není, takže ne, Lifton 20, ne, žil v 6. století, nebo v 9., tuž v 10., religion, ano, tuším, že nebyl v Bibli, ale nevím. Ano, má bílý vlasy, only child. Teď to myslí zase Ježíše. Jo, takže dáme ne. Related to religion, náboženství, nevím. Hej, to je hajzl, on uhodne fakt všechno. OK, lidi, takže dáme, jo, je to jasně, že je to Mikuláš. Dáme teda ještě Santu Clause, to uhodne určitě. Není to Ind, žije v Americe. Než nehraje, ne, není to holka, ne, ano, tuším, že je mrtvej, nebo počkat, možná, nezabíjí lidi, into space, ne,
Ano, jedná se o reálnou postavu. Možná, že je mrtvej. Jestli je spojený s jídlem. Pokud jim tak nevím. Samozřejmě, že není, ale jak neví, ne, kamu, jak neví, vůbec neví. Není spojený se sportem, není to youtuber. Ano, má vousy. Ano, je bílej. For business, ne. White mustache, ano. Ano. Počkej. Ne, není červený. Like to read books, ne. Nevím. Ano, je tlustej. Ano. Nevím. Jasně, ví Santa Clause, super. Takže jo, já se s vámi rozloučím, pokud se vám tenhle ten vánoční adventní, první adventní nedělovej let's play líbil tady, ty prostě nebyl lekce, kresně zařadit vědomí, klinči zrovna tlačko, jsem bez výběrem, protože moji tvorbu, mojich jednotačení, takže u dalšího let's play, buď adventního, nebo prostě přes týden, teď u normálního let's play, tak na viděnou, samozřejmě nezapomeňte tohleto video sdílet a určitě jsem dal někdy pozadí, tak jsem dal jako vánoční uklidňující hudbu. Takže jo, takže u dalšího let's play. Teda, naviděnou.